půjdeme do Modrý růže a tam se přežereme. To je výborný steakhouse. A tak to si dá i tam, prosím tě, Pepa. My jsme tam chtěli jít zítra, až to je do těm báček, máme ty půjčky. No, zítra hrozně. No, to je taková houska. Hrozný problém, protože tam mají až od pěti zítra. A tam to mají víc? Vždycky si mi vzali ty kuhyce tam v tom. Tak to je bez náhle. Pomátka. Jo, ano, přesně tak. Teďka pivko můžete, pak se stane. Jo, víte. Jo, tvoje tašky. O tý bankovce jim neříkejte. No, super. A jsme tu. Slyšíte ho, jo? Už je nahoře. Ty vole. Já jim nableju tam do té tržnice, ty vole. Tady asi nikdy se bojí, co je ta dobrá. Nech to. Já jsem si to nechci bojí, co je. Po těm holky jste si tak podobný. Kuza, kuza, vod. Obrovský, víte, barát. Klenoteky mají, jakoby aurum klenoty, víš, jak byly to, tak jim prodávají teďko. A už za někdy taky... Ja, to je to. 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 Ja, to
šestku, víš? Šestka, jo. Milém šest. Milém šest, jedna nejlepší. Milém jedna nejlepší. Jednička Milém. Jo. Ale jsi velký. Neuburg sex number. Jo. Není to nad mě levé jedničko, ale. Chardonnay. Chardonnay, takový hezký název. Chardonnay. Myslím Grínský. Ty vole, rozběr skleničky. Chardonnay. Trošku ten deštík tam zapůsobil. Byly ty záplavy, no, je to tam cítit. Ten ocásek. Já si to natáčím. Tam je červený. Sice je to bílé. Ano, to je bílý šup. Takže růžové ještě nemám. Růžové, na zdraví. Takový jahodový nějak. Jahodový. No, fakt? Jako granídy. Budu tady, já musím vypít pivo. Já musím vypít pivo. Já nemám skleničku. Zdělíme. Ne, kudy ven? No, to pej, to nejnáročný. My už tady půl hodiny boudíme. Půl hodiny, zasuchnu. Kam zase jde? Já to natáčím. Ty vole. Striptease, pojď. Striptease. Hala. Tak se stýkej, ve striptease. My ti to sebrali, jo. Ne, není no. Tam akorát je minaret nahoru s poplatěným asi. Takže oni k nám přijíme. Jo. Ne, ten zámek. No, tak... Ale to hezky to udělali. Jo. To už jsem se nespomněl. To už jsem byl rád, že se dám. Já se vás taky vidím.